Bob! To se slek, viď? Ahoj. Ahoj. Já jsem se díval z okna, jak jdeš. Jak jsi měl v Brně? Prima. A co, nervy? Taky prima. Mimochodem, no. V té televizi si žvanil taky prima. No dovol, co to děláš, prosímče? Kaš. Co to dělá? Počkej, máš svátek, v pokoji na tebe čeká malý překvapení. Teta Dita? Teta Dita, ta přece před rokem umřela. Nevidíš? Ne, nevidím. Tak fajn. Já jsem tak unavený. Olinko, já jsem... Lehneš si potom, teď pojď. Já jsem Ruku? Tak unavený. Tak, pojď. Tady počkej, já skočím pro skleničku. A ne, aby se skoukal. Na co bych se koukal asi, prosím, že? Já mám náladu na koukání. Já bych spal jak blázen. Já jsem unavený jako kotě. Já bych chrápal, až bych štrikoval. Taky není div. Za týden je premiéra Moliéra. Já si to nemůžu. Já nevím, že nejsem sto si to zapamatovat. Jak to tam jenom je? Což ani chviličku nemůžem zůstat sami? Musí se tenhle byt tak hemžit návštěvami? Sakra, jak je to dál? Ale musí se tenhle byt tak hemžit návštěvami? Já už jim. Proč? Moliére, Moliére, co jsi mi to udělal? Proč nevyhovíte pro jednou mému přání? A aspoň tomuhle se nevzepřete, paní. Teď už je lhostejno, co vše tu hraje roli. Vy obhájíte vždy přítomnost kohokoliv. Olinko, kde seš, prosím tě? No, co pak? Ne. No, co? No, tak už můžeš. Co můžu? To se mi snad zdá. Prosím, mě se neřekla. No to je to snad jedno, ne? Teď, po tom striptýzu. No. Co to je přece lidský. A jak říká klasik, nic lidského nám není cizí, že? Tak všecko nejlepší. Všecko nejlepší. Já ti řeknu. No, no, no.